Záměrem tohoto videa je obnovit historickou pravdu o záležitosti mezi Ruskem a Ukrajinou. My ve skutečnosti žijeme uvnitř jednosměrného podání faktu, podle kterého je Vladimír Putin jedinou osobou zodpovědnou za aktuální situaci. Naše média vykreslují Putina jako krvavého diktátora, posedlého touhou obnovit dávno neexistující impérium. Podle nich je Putin schopen napadnout, zničit a zabíjet, jen aby uskutečnil tento svůj sen, a proto je třeba jej zastavit, ať po dobrém či po zlém. Ve skutečnosti, pokud se nad tím chviličku zamyslíme, tohle vyprávění stojí na hliněných nohou. Jen v komiksech existuje zloduch, který se ráno vzbudí a rozhodne se dobít svět obydlený pouze hodnými a nevinnými lidmi. V reálném světě je skutečnost poněkud složitější. Vina nikdy není jen na jedné straně. Problém je, že naše televize nám od rána do večera ukazují pouze válečný konflikt, který právě probíhá, avšak systematicky opomínají nám vysvětlit, jak k němu došlo. A jak říká Roberto Guardia, lidem nemůžeš ukázat jen posledních 30 vteřin filmu a doufat, že pochopí celý děj. Je potřeba jim vyprávět celý příběh. A to od začátku. My se o to tedy pokusíme. Uděláme to samozřejmě souhrnným způsobem, ale budeme se snažit dotknout se všech podstatných bodů celé záležitosti. Poté si každý bude moci udělat svůj vlastní názor. Hlavní témata, kterých se musíme držet, jsou dvě. Jedno je vnitřní a jedno vnější vzhledem k Ukrajině. To vnitřní se týká historie ukrajinského lidu a hlubokého rozdělení, které se vytvořilo za posledních 100 let na proruské a prozápadní. Druhé téma je vnější a týká se politického umístění Ukrajiny v rámci mezinárodní rovnováhy. Stát na straně Ruska, zůstat nezávislá nebo se přidat k Západu a eventuálně vstoupit do NATO. Co se týče vnitřní, tedy interní historie, musíme mít na paměti, že hovoříme o zemi, která má zhruba 44 milionů obyvatel, hluboce rozdělených silnými etnicko-jazykovými rozdíly. Západní část země, označená žlutě, hovořící převážně ukrajinsky, a jihovýchodní část, označená červeně, hovořící převážně rusky. Ve skutečnosti mezi nimi neexistuje jasná dělící čára. Přechod je postupný. V západní zóně, která se nazývá Halič, se mluví čistě ukrajinsky, v centrální části se mluví jazykem smíšeným mezi ukrajinštinou a ruštinou a postupně směrem na jihovýchod převažuje čistá ruština. Rusové a Ukrajinci jsou také dvě etnicky velmi rozdílné národnosti, které mezi sebou nikdy neměly dobré vztahy. Zejména Ukrajinci, samozřejmě ne všichni, avšak velká většina, bytostně nenávidějí Rusy. Důvod této nenávisti sahá dokonce až do 30. let minulého století do období stalinismu. Po ruské revoluci v roce 1917 se Ukrajina stala součástí Sovětského svazu. Nevstoupila do něj s velkou radostí, naopak. Část Ukrajinců bojovala na straně bělogvardějců proti bolševikům, avšak po vítězství Rudých byla Ukrajina připojena k Sovětskému svazu. A jedna věc, kterou Ukrajinci nikdy nestrávili, byla nová Stalinova politika, která chtěla centralizovat a přerozdělit všechny zdroje země. Proslulá zemědělská kolektivizace, která donucovala malé místní zemědělce, takzvané kulaky, postoupit státu jejich pozemky a dát je k dispozici zemědělským družstvům neboli kolchozům, velkým státním organizacím, které spravovaly zemědělský majetek. Znamenalo to, že se Ukrajina, bohatá zejména na obilí, postupně stávala obilnicí celého Sovětského svazu, samozřejmě na svůj úkor. A vzhledem k tomu, že mnozí kulaci odmítali postoupit svoje pozemky státu, Stalin v roce 1932 rozhodl udělat tečku za tímto problémem a vyřešit jej po svém. Aby potrestal ukrajinské rebely, vyvolal hladomor, který trval několik let a za který Ukrajina zaplatila několika miliony životů. Statistiky uvádějí 4 až 6 milionů mrtvých. Na tuhle tragédii Ukrajinci vzpomínají jako na holodomor. Násilné konfiskace pozemků, masové deportace do gulagů, nucené vylidňování vesnic a samozřejmě trest smrti pro ty, kdož neakceptovali příkazy Moskvy. Opakuji, jsou to fakta, která se udála téměř před 100 lety, ale je důležité pochopit, odkud se berou kořeny této hluboké nenávisti, kterou dodnes část Ukrajinců chová vůči Rusku.
Právě ve 30. letech vznikly na Ukrajině různé pronacistické organizace, které přirozeně v době Stalinovy diktatury musely zůstat v utajení. Tyto organizace mají základny především v Haliči, tedy v západním regionu země. Nejdůležitější z těchto organizací je OUN, Organizace ukrajinských nacionalistů, založená v roce 1929. Jedním z nejdůležitějších vůdců OUN byl Stepan Bandera. Jejich symbolem byla černočervená vlajka. Červená barva představovala krev, černá půdu. Bandera byl protirusky, protipolsky a protižidovsky zaměřený, proklamoval nadřazenost a čistotu ukrajinského národa, přesně tak, jako Němci proklamovali nadřazenost a čistotu ariánské rasy. Jak uvidíme, Bandera je ještě dnes považován za nejdůležitější symbol ukrajinského nacionalismu. Když v roce 1941 hitlerovská vojska zahájila operaci Barbarossa, jejímž cílem bylo dobít Rusko, musela přejít i přes Ukrajinu ve směru na jih ke Stalingradu. Nacistické jednotky v západní Ukrajině byly vítány jako opravdoví osvoboditelé. Ukrajinské nacistické organizace vyšly z utajení a mnozí ukrajinští nacionalisté se stali kolaboranty německých nacistů. Celé divize a prapory byly utvořeny z ukrajinských kolaborantů. Nejdůležitější z nich byla Haličská divize, která naverbovala 80 000 ukrajinských kolaborantů. Přirozeně pod německým velením tyto jednotky měly volnou ruku a prováděly etnické čistky po celém území. Nejsmutněji proslulý masakr se odehrál v Babím Jaru v blízkosti Kyjeva, kde ozbrojené bandy OUN pod vedením Stepana Bandery během pouhých 2 dnů vyhladili 33 000 židovských občanů. Další masakr se týkal 37 000 Poláků, kteří byli povražděni ve východní zóně Haliče paramilitantní jednotkou smrti Mikoly Lebeda, Banderova společníka. Tohle byla atmosféra, která převládala v západní Ukrajině během německé invaze. Potom ale Hitler prohrál válku, Ukrajina zůstala v sovětském bloku a pronacistické bandy se musely znovu uchýlit do ilegality. Nepřišli však o všechny své přátele, skutečně. Američané byli v tomto ohledu vždy velmi prozíraví, když dokázali ochránit prvky nacismu, které se jim mohly hodit v budoucnosti. Tak se stalo i v případě slavné operace Paperclip, když dopomohli 1500 německých vědců k útěku do Spojených států po skončení války. A stejně tak to bylo i s ukrajinskými nacisty, když pomohli Stepanu Banderovi dostat se do bezpečí útěkem na západ. Bandera žil pod falešným jménem v Mnichově až do roku 1959, když byl vypátrán a zabit agenty KGB. Dalším ukrajinským nacistou, kterému k útěku do zahraničí dopomohla CIA, byl Mikola Lebed, autor masakru Poláků během nacismu. Lebed byl dopraven přímo do Spojených států, kde žil v klidu a míru až do roku 1998 pod ochranou CIA. Toto spojenectví mezi ukrajinskými nacisty a CIA je velmi důležité a jeho návrat uvidíme později. Důvod, pro který CIA uzavřela spojenectví s ukrajinskými nacisty, je velmi prostý. Používali je jako zdroj tajné informace proti Sovětům. To znamená, že už měli špiony připravené přímo na sovětském území. Vstupujeme tak do studené války, která trvala od roku 1946 do pádu berlínské zdi v roce 1989. Jedná se o téměř 45 let, během nichž se oba bloky střetávaly podél hraniční linie nazývané železná opona. Vpravo Varšavská smlouva vedená Moskvou, vlevo NATO, přirozeně zahrnující i Kanadu a Spojené státy americké. Švédsko a Finsko nahoře zůstaly neutrální, stejně tak jako Švýcarsko a Rakousko uprostřed. Jugoslávie, přestože byla považovaná za součást komunistického bloku, oficiálně nikdy do Varšavské smlouvy nevstoupila. V období studené války se zaměříme především na 2 epizody. První se udála v roce 1954, kdy Stalinův nástupce Chruščev daroval Ukrajině Krymský poloostrov. Důvody tohoto daru nebyly nikdy zcela objasněny. Podle některých zdrojů Chruščev, sám rodák z Ukrajiny, chtěl svým darem zacelit některé rány uštědřené Ukrajině pod Stalinovou nadvládou. Jiné zdroje říkají, že chtěl oslavit 300. výročí historické přátelské smlouvy mezi Ruskem a Ukrajinou, uzavřené v roce 1654. Důvod není zcela jasný. Faktem zůstává,
že Krym se v roce 1954 stal součástí Ukrajiny, samozřejmě uvnitř Sovětského svazu, protože mezi oběma státy neexistovala žádná hranice. Nicméně pod přímou ruskou kontrolou zůstala lodní základna v Sevastopoli, sídlo ruské vojenské flotily v Černém moři. Druhá epizoda, která nás zajímá, je kubánská krize v roce 1962. Stručná rekapitulace. V roce 1959 Castro uskutečnil kubánskou revoluci a ostrov se stal součástí sovětského bloku. V roce 1962 některé špionážní letouny americké U-2 odhalily, že na Kubě se stavějí odpalovací rampy pro nukleární střely sovětské výroby. V tom okamžiku americký prezident Kennedy zvolil poněkud riskantní, ale inteligentní řešení. Namísto, aby vyjednával s Rusy v zákulisí, se objevil v televizi a oznámil skutečnost celému světu. Within the past week, unmistakable evidence has established the fact that a series of offensive missile sites is now in preparation on that imprisoned island. The purpose of these bases can be none other than to provide a nuclear strike capability against the Western Hemisphere. It shall be the policy of this nation to regard any nuclear missile launched from Cuba against any nation in the Western Hemisphere as an attack by the Soviet Union on the United States, requiring a full retaliatory response upon the Soviet Union. Jedna věc byla jistá, a sice, že Kennedy byl zcela ochoten riskovat třetí světovou válku, protože se připravoval napadnout Kubu v případě, že by odpalovací rampy pro nukleární střely nebyly odstraněny. Víme to díky záznamu telefonického rozhovoru Kennedyho s bývalým prezidentem Eisenhowerem právě v době kubánské krize. Poslechněme si jejich rozhovor. Carry out an invasion for some days because we have to move those troops around from San Diego, but we're going to do all those things. From a personal military standpoint, that's a clean-cut thing to do now. That's right. Because you've made up your mind, you've got to get rid of this thing. Right. General, what about if the Soviet Union, Khrushchev announces tomorrow, which I think he will, that if we attack Cuba, that it's going to be nuclear war? And what's your judgment as to the chances they'll fire these things off if we invade Cuba? I don't believe it then. Yeah, they will. In other words, you would take that risk if the situation seems hard. As a matter of fact, what can you do? Well, hang on tight. Yes, sir. Thanks a lot, General. All right, thanks. Tedy slyšeli jste, Kennedy byl připraven napadnout Kubu a riskovat nukleární střet s Ruskem, jen aby neměl jaderné střely rozmístěné 200 kilometrů od amerického pobřeží. Pak naštěstí Rusi udělali krok nazpět a kubánské střely byly rozebrány. Kennedy na oplátku slíbil, že nikdy nenapadne Kubu, potichoučku odstranil svoje střely namířené proti Rusku z Turecka a krize skončila. Byl to okamžik, kdy podle historiků obě supervelmoci byly nejblíže atomové válce. Vraťme se nyní k chronologii a přeskočme na konec studené války. V roce 1989 padla berlínská zeď a během pár let se rychle rozpadl Sovětský svaz. Jedna po druhé všechny satelitní země, které byly jeho součástí, dobyly svoji nezávislost. I Ukrajina se v roce 1991 stala nezávislým státem. A zde, s pádem berlínské zdi, se objevil velký problém. Protože všichni si uvědomili, že ze dvou proti sobě stojících bloků zůstane jen jeden. Teoreticky s rozpadem Varšavské smlouvy by NATO neměla důvod existovat, protože byla obranným blokem proti koalici, která už neexistovala. Zatímco Američané ani nepomysleli na to, aby NATO rozpustili, protože Rusko i jako individuální stát pro ně zůstal nadále problémem a pochopili, že Severoatlantický pakt se může v budoucnosti stát nástrojem, který přivede Rusko k definitivnímu pádu. Proto si NATO pevně drží. To však sebou přináší riziko obrovské nerovnováhy na mezinárodní šachovnici. Tento článek, publikovaný v Der Spiegel, dobře vypráví, co se stalo po pádu berlínské zdi. První problém představovalo východní Německo, které bylo součástí Varšavské smlouvy a které se najednou po sjednocení se západním Německem stalo součástí Atlantické aliance. To znamená, že v případě východního Německa se nejednalo ani o to prodělat nějaký pozvolný přechod tím, že by se nejprve stalo
stalo nezávislou zemí. Nýbrž ze dne na den se stalo členem opačného bloku. Proto Rusi chtěli záruky, že zůstane při tomto kroku, a sice, že expanze atlantického bloku směrem na východ nebude pokračovat. V článku publikovaném v Der Spiegel čteme: v prvních únorových dnech 1990 německý ministr zahraničí Genscher a jeho americký protějšek Baker představili odděleně v Moskvě stejnou myšlenku. Německý ministr zahraničí ubezpečil Kreml, že podle jeho názoru je naprosto jisté, že NATO se nerozšíří směrem na východ. A to je všeobecný koncept, který jasně dokazuje, že záměrem bylo přesáhnout východní Německo. Američan za svou stranu nabídl nepochybné záruky, že jurisdikce Severoatlantické aliance a její síly se nebudou rozšiřovat směrem na východ. Když Gorbačov řekl, že expanze NATO je nepřijatelná, Baker odpověděl: s tím souhlasíme. Americký prezident George Bush prohlásil: nemáme naprosto v úmyslu, a to ani v myšlenkách, poškodit jakýmkoliv způsobem Sovětský svaz. Francouzský prezident François Mitterrand řekl Gorbačovi, že on osobně je pro postupné rozpuštění vojenských bloků. Generální tajemník NATO Manfred Wörner později vyjádřil svůj jasný nesouhlas s expanzí západní aliance. Zpráva byla jasná. Jestliže by Gorbačov souhlasil se sjednocením Německa uvnitř Severoatlantické aliance, Západ by se snažil vybudovat bezpečnostní architekturu s přihlédnutím k zájmům Moskvy. A tak v roce 1991 Německo bylo sjednoceno, hlavním městem se stal Berlín a zůstalo nedílnou součástí Severoatlantické aliance. Dohoda, pouze verbální, nikoli písemná, byla ta, že NATO se nebude nadále rozšiřovat směrem na východ. Později mnozí účastníci těchto setkání utrpěli ztrátu paměti a nepamatovali se již dobře, co vlastně řekli. Problém je, že v tom období neokonzervativci ve Spojených státech amerických pomalu přicházeli k moci a s nimi začala převládat jiná filozofie. Filozofie, která vyžadovala, aby se stali jedinou dominantní silou v novém století, které právě začínalo. Století, které oni sami nazývali novým americkým stoletím. Přirozeně z jejich hlediska, aby se stali jedinou dominantní silou, bylo třeba nějakým způsobem definitivně odstranit Rusko. Nyní již notoricky známém dokumentu nazvaném Rebuilding America's Defenses neokonzervativci píší: USA jsou v současnosti jedinou supervelmocí na světě, která sjednocuje převažující vojenskou moc, technologické globální vůči postavení a největší hospodářství světa. Kromě toho Amerika je v čele spojeneckých systémů, přesněji NATO, které zahrnují všechny ostatní největší demokracie světa. V tomto okamžiku USA nemají ve světě žádného rivala. Dlouhodobá americká strategie by se měla v budoucnosti snažit co nejvíce zachovat a rozšířit tuto výhodnou pozici. A dodávají: to, co by mělo určit rozměry a vlastnosti našich nukleárních sil, není početní parita s Ruskem, nýbrž udržení strategické nadřazenosti Ameriky a spolu s touto nadřazeností možnost odradit možná nepřátelská spojenectví dalších nukleárních mocností. Nukleární nadřazenost Spojených států amerických není ničím, za což bychom se měli stydět. Naopak, bude podstatným prvkem zachování amerického vůdčího postavení v čím dál chaotičtějším a složitějším světě. Tohle byla dominantní filozofie ve Spojených státech amerických na konci minulého století. Naprosto odlišná od respektování bezpečnostních důvodů Ruska. My chceme mít absolutní kontrolu světa a nyní nastal ten správný okamžik, abychom si ji přivlastnili. A dokonce to píší černé na bílé. Samozřejmě Rusko nepřešlo z minuty na minutu z nukleární supervelmoci na pozici jakéhokoliv státečku vyzbrojeného foukacími pistolemi. Mělo stále ještě celý nukleární arzenál nedotčený. Pro Američany bylo tedy nemyslitelné napadnout Rusko ozbrojeným frontálním útokem. Bylo třeba najít způsob, jak ho postupně oslabit z hospodářského hlediska. A Američané mají dvě hlavní cesty, jak Rusko ekonomicky oslabit. Tou první je donutit je ke stále vyšším vojenským výdajům, tou druhou je uvalení hospodářských sankcí pokaždé, kdy je to jen možné.
Aby je donutili ke stále rostoucím vojenským výdajům, je potřeba obklopit je ze všech stran vojenskými základnami s nukleárními střelami namířenými na Moskvu. Tímto způsobem je nejen fyzicky ohrožuješ, nýbrž je i donutíš utratit ohromné částky za vojenské výdaje, aby pokaždé provedli protiopatření. Tohle je přesně to, co měli na mysli neokonzervativci, když mluvili o udržení strategické nadřazenosti Ameriky. Pokračovat v rozmístění stále většího počtu nukleárních střel tak, aby donutili Rusy k nikdy nekončící honičce, která by je nakonec ekonomicky zlomila. A opravdu, co se týče černého na bílém, v roce 1997 vyšla slavná kniha Zbigněva Břežinského The Grand Chessboard, neboli Velká šachovnice, neboli nadřazenost Ameriky a její geostrategické imperativy, v níž je jasně vytyčená budoucí strategie USA vůči Rusku. Vzbudit touhu a přetáhnout na stranu západu jednu po druhé země bývalé Varšavské smlouvy tak, aby Rusko bylo obklíčeno jakýmsi zdravotnickým kordonem pro Rusko čím dál tím více hrozivějším a znepokojivějším. Tato filozofie provokace a znervózňování Rusů byla jasně vyjádřena jedním americkým senátorem, jistým Joe Bidenem, již v roce 1997. Poslechněte si Bidena, který říká, že způsob, jak vyvolat ráznou a nepřátelskou, nikoli však vojenskou reakci Rusů, je přijmout do NATO pobaltské státy. A všimněte si lstivého ušklepku, s nímž to říká. I think the one place where the greatest consternation would be caused in the short term for admission, having nothing to do with the merit and preparedness of the country to come in, would be to admit the Baltic states now in terms of NATO-Russian, US-Russian relations. And if there was ever anything that was going to tip the balance, were it to be tipped in terms of a vigorous and hostile reaction, I don't mean military, in Russia, it would be that. A skutečně v rozporu se závazky vůči Rusku z roku 1991 v roce 1999 vstoupili do NATO Maďarsko, Polsko a Česká republika. V roce 2004 vstupuje dále Estonsko, Lotyšsko a Litevsko, Slovensko, Rumunsko a Bulharsko. Chyběla silná část, která by uzavřela obklíčení Ukrajina. A co se stalo na Ukrajině právě v roce 2004? Shodou okolností první barevná revoluce, financovaná Spojenými státy americkými, které se snažily přivést do západní sféry i Ukrajinu. Ukrajina od své nezávislosti v roce 1991 zastávala neutrální pozici, udržovala vztahy jak se Západem, tak s Ruskem, ale nikdy se nepřevážila příliš na jednu nebo na druhou stranu. V roce 2004 zde proběhly nové volby, ve kterých se představili dva kandidáti, pro ruský Viktor Janukovič a pro západní Viktor Juščenko. Ve skutečnosti Juščenko byl něco víc než pouhý prozápadní politik. Byl kandidátem vybraným a podporovaným právě Spojenými státy americkými. Jeho manželka Kateřina Juščenko pracovala v Bílém domě již s Ronaldem Reaganem, kdy se stala vysokým funkcionářem amerického ministerstva zahraničních věcí. Máme tedy jednoho kandidáta podporovaného CIA a druhého podporovaného KGB. Ukrajina se tak poprvé stává terénem střetu mezi Ruskem a USA. Jak vidíte na mapě, hlasy jsou jasně rozděleny podle zeměpisných oblastí. Severozápad s hlavním městem Kyjev hlasuje ve prospěch prozápadního Juščenka, zatímco jihovýchod hlasuje pro proruského Janukoviče. Po sečtení zvítězil malým rozdílem hlasů pro ruský Janukovič, avšak někomu se to nelíbilo. V Kyjevě voliči zpochybnili výsledek a vyšli do ulic, aby protestovali. Bylo to první náměstí Majdan, to v roce 2004, takzvaná oranžová revoluce. Po měsíci nejvyšší soud prohlásil volební výsledek za neplatný a vyhlásil nové volby. V druhém hlasování zvítězil Juščenko, který se tak stal novým prezidentem Ukrajiny. Juščenko byl přijat ve Washingtonu jako hrdina. O tom, že oranžová revoluce byla podněcována a financována Washingtonem, už nikdo nepochybuje. Dokonce významný geopolitický analytik George Friedman to otevřeně připouští ve svých konferencích. The United States had staged a series of colored revolutions throughout the Russian periphery. One of which was in the Ukraine, the Orange Revolution.
And the Russians saw in this Orange Revolution the intent of the Americans to destroy the Russian Federation. Why else would the United States be underwriting groups to demonstrate? Rusové tedy moc dobře věděli, co se děje, ale v tom okamžiku nemohli dělat nic jiného, než přihlížet. A tak před jejich očima začíná to, co dnes Putin definuje jako nacifikace Ukrajiny. Když se Juščenko stal prezidentem, vybral si za premiéra Julii Tymošenko, pravicovou extremistku, která bytostně nenávidí Rusy. Ve stínu Tymošenkové vykvétají nejrůznější vůdci extrémní pravice jako Arsenij Jaceňuk ze stejné politické strany jako Tymošenko, Vitalij Kličko z ultranacionalistické strany Udar nebo Oleh Tjanibok z neonacistické strany Svoboda. Zapamatujte si dobře toto trio, protože později uvidíme v akci. Kromě toho, během svého prezidentského úřadu se Juščenko dopustil činu významného pro nacisty své země. Rehabilitoval Stepana Banderu a jmenoval ho dokonce národním hrdinou. Я хочу сказати про те, що чекали мільйони українських патріотів і багато років. Я підписав указ за незламність духу у відстоюванні національної ідеї, виявлені героїзм і самопожертву в боротьбі за незалежну українську державу. Постановляю присвоїти звання Герой України з удостоєнням ордена держави Бандері Степану Андрійовичу. Slava Ukrajině. Juščenkova žena Katerína byla nejspíš velmi spokojená, protože již v mládí otevřeně vyjádřila své politické preference. Představte si vysokou funkcionářku amerického ministerstva zahraničních věcí, která zdraví nacistickým pozdravem a všichni dělají jakoby nic. V každém případě nacifikace Ukrajiny utrpěla nezdar při volbách v roce 2010. Přestože měl Juščenko volnou ruku po dlouhých 6 let, nepodařilo se mu uskutečnit reformy, které slíbil, a při volbách se znovu ocitnul proti proruskému kandidátovi Janukovičovi. Tentokrát však Janukovič zvítězil rozhodným způsobem bez jakéhokoliv stínu pochybnosti po sečtení hlasů. A zde začíná delikátní období, protože proruský kandidát Janukovič je nicméně sváděn západními sirénami. Mezinárodní měnový fond mu slíbil velké půjčky pro vstup do Evropské unie, ale jako protihodnotu požadoval reformy a sociální změny, které by poškodily nejchudší společenské vrstvy. Bankéři to tak vždycky dělají s chudými zeměmi. Ukážou ti peníze, ale protihodnotou požadují malá společenská jatka. Vypráví to sám Janukovič v rozhovoru s Oliverem Stonem. Поэтому у нас было два партнера. Прежде всего мы рассчитывали на Международный валютный фонд. Но Международный валютный фонд на протяжении года, когда мы вели переговоры, нам предлагал неприемлемые для нас варианты решений. Значительное поднятие тарифов для населения, прежде всего на энергоносители и на газ, то есть значительный рост расходов населения, при том, что доходы оставались прежние. Мы на это не пошли. Мы предложили другие варианты решения вопросов. Мы получили официальный отказ Международного валютного фонда в ноябре 2013 года. Оставалась Россия. Po dlouhém přetahování se Janukovič rozhodl nepodepsat hospodářskou smlouvu s Evropskou unií a toto rozhodnutí představuje historický zvrat, který rozhodl o událostech příštích 8 let. Západní média otevřeně litují ztracené příležitosti vtáhnout Ukrajinu na západní oběžnou dráhu. Ukraine had an historic opportunity this week to move toward full integration with the European Union. EU leaders wanted to seal an association agreement which would have drawn one of Europe's largest nations firmly into Brussels' orbit. But Ukraine's president walked away from the deal in favor of closer ties with Russia. Začíná příprava státního převratu. Ukrajinský poslanec Carov oznamuje v parlamentu operaci Tech Camp, vedenou americkým velvyslanectvím v Kyjevě, zaměřenou na organizaci a řízení společenské vzpoury na sociálních médiích.
что на территории нашего государства при поддержке и при непосредственном участии посольства Соединенных Штатов Америки осуществляется проект Техкомп, в рамках которого ведется подготовка к разжиганию гражданской войны на Украине. Проект Техкомп направлен на подготовку специалистов по информационным войнам и дискредитации государственных институтов современных медиа, потенциальных революционеров для организации протестных действий, свержения государственного режима. Проект находится под патронатом и кураторством посла Соединенных Штатов в Ukrajině Jeffrey Payeta. Jsme v prosinci 2013 a občané Kyjeva vycházejí do ulic, aby protestovali proti neuzavřené dohodě s Evropskou unií. Protesty jsou zpočátku mírumilovné. Mezitím Viktoria Nulandová letí do Kyjeva, aby se tu setkala s prezidentem Janukovyčem. Nulandová je klíčovou osobností celé záležitosti. Již v minulosti byla americkou velvyslankyní v NATO za času prezidenta Bushe. Viktoria Nulandová je manželkou jednoho z nejdůležitějších neokonzervativců Roberta Kagana. Kagan je jedním ze zakladatelů PNAC a jedním z autorů proslulého dokumentu Rebuilding America's Defenses. Vzpomínáte si? Musíme udržet strategickou nukleární nadřazenost v celém světě? To je on. Abychom pochopili, o jakou osobnost se jedná, Kagan je známý díky jedné frázi, která se stala sloganem neokonzervativců. Když máš kladivo, všechny problémy se začínají podobat hřebíkům. V době Majdanu Nulandová byla náměstkyní amerického prezidenta zahraničních věcí Johna Kerryho se zvláštním pověřením pro Euroázii. Tady ji máme. Infiltrace neokonzervativců do americké vlády. Jednoduchá a přímá. Všem na očích. V prosinci 2013 před Sdružením USA-Ukrajina Nulandová referuje o svém setkání, které se právě uskutečnilo v Kyjevě s prezidentem Janukovyčem. Prakticky Nulandová řekla, je to už 5 let, co se snažíme přivést Ukrajinu na západ, stálo nás to již $5 miliard, ty musíš podepsat dohodu s EU, v opačném případě nemáš žádnou budoucnost. A realistic one. The United States believes there is a way out for Ukraine, that it is still possible to save Ukraine's European future, and that is where we wanted to see the president lead his country. It would be a huge shame to see 5 years worth of work and preparation go to waste if the AA is not signed in the near future. We've invested over $5 billion to assist Ukraine in these and other goals that will ensure a secure and prosperous and democratic Ukraine. Avšak Janukovyč přes nátlak západu nepodlehl a odmítl podepsat dohodu s Evropskou unií. Proto se Američané rozhodli, že nastal čas se ho zbavit. Protesty na náměstí Majdan, které začaly mírumilovným způsobem, najednou vyústily v násilí. S obvyklou metodou ostřelovačů, kteří začali střílet současně do davu a na policii, se rozpoutalo pouliční násilí a protesty se rychle vymkly kontrole. From one of the upper windows of the hotel, a shot rang out. Up there, okay, yeah, our hotel. That window, 1, 2, 3, 4, fifth row from the left, second from the top, one that was open. From the very early morning, unidentified shooters opened fire on the protesters and on law enforcement. And this was a point of no return to Ukraine as we know it. Během krátkého času se náměstí Majdan proměnilo v krvavou lázeň, kde všichni střílejí na všechny a kde už nikdo ničemu nerozumí. Po 3 měsících vzpour, teď vyprávění zkrátíme, je prezident Janukovyč sesazen, donucen opustit zemi a uchýlit se do Ruska.
Na jeho místo je zvolen Petro Porošenko s premiérem Jaceňukem, oba schvalovaní Západem a státní převrat je tak završen. Existuje ale někdo, kdo popírá, že se jednalo o státní převrat zorganizovaný Američany a říká, ne, byl to normální demokratický interní ukrajinský proces. Ve skutečnosti žádná mírumilovná demonstrace sama o sobě nevedla ke svržení vlády. Vždycky bylo zapotřebí nějaké jiskry, něčeho, co mírumilovné přemění v něco jiného, daleko účinnějšího. Udělejme tedy krok zpátky a pojďme se podívat, kdo byl přítomen na městí Majdan, aby štval dav proti prezidentu Janukovyčovi. Arsenij Jaceňuk z politické strany Julie Tymošenkové spolu s Vitaliem Kličkovem ze strany Udar a Olehem Ťanibokem ze strany Svoboda. Je zajímavé, že právě tyto tři osobnosti byly předmětem telefonátu, který se v tomto období odehrál mezi velvyslancem Pajetem a Viktorií Nulandovou. Tento telefonní rozhovor, nazvaný též Nulandová Gate, měl samozřejmě zůstat v utajení, avšak někdo ho zveřejnil. Záležitost vzbudila velké rozpaky na ministerstvu zahraničí. Je jasně slyšet Nulandovou a Pajeta, kteří rozhodují, jaké má být složení ukrajinské vlády po svržení Janukovyče. Kdo v ní bude moci být a kdo ne. Podle Nulandové se Jaceňuk může stát premiérem, zatímco neonacisté Kličko a Ťanibok jsou neprezentovatelní, mohou zůstat v jeho blízkosti, avšak jednat pouze ve stínu. In terms of him not going into the government, just let him sort of stay out and do his political homework and stuff. I think Yats is the guy who's got the economic experience, the governing experience. He's the guy, you know, what he needs is Klitsch and Ťanibok on the outside. He needs to be talking to them 4 times a week. Tento telefonát se proslavil i tím, že v určitém okamžiku Nulandové uteklo fuck you EU, když říká, že je třeba dokončit operaci pod záštitou OSN. So that would be great, I think, to help glue this thing and have the UN help glue it. And, you know, fuck the EU. No, exactly. Na konci telefonátu Nulandová potvrzuje velvyslanci Pajetovi, že zástupce prezidenta USA Biden celou operaci schvaluje. VFR saying you need Biden, and I said probably tomorrow for an attaboy and to get the deeds to stick. So okay. Biden's willing. Okay, great. Během nepokojů si Nulandová pospíšila, aby byla viděna na náměstí vždy v doprovodu velvyslance Pajeta, zatímco nesla chléb demonstrantům. The United States stands with you in your search for justice, for human dignity, for security, for economic health, and for the European future that you have chosen and that you deserve. Dalším, kdo v tom období cítil velkou potřebu navštívit Ukrajinu, byl americký senátor John McCain. I'm Senator John McCain, and it's always a pleasure to be back in Ukraine. A McCain si nedělal žádné problémy, aby promluvil k davu, jako by byl doma. This is about the future you want for your country. This is about the future you deserve. Thank you. Thank you. A hleďme, kdo je na pódiu společně s McCainem. Oleh Ťanibok, vůdce nacistické strany Svoboda. Vzpomínáte si? Již od konce války Američané udržují dobré vztahy s ukrajinskými nacisty a konečně jsou jim užitečné. Ne, že teď používáme termín nacista jen tak nahodilým způsobem. Aby bylo jasné, s kým máme co dočinění, tohle je Ťanibokův post, který se objevil na oficiálních webových stránkách jeho strany Svoboda. Действительно украинскую Украину физически ликвидировать всю русскоязычную интеллигенцию и всех украинофобов быстро, без суда и следствия, расстрелять. Реестр украинофобов на своем участке может составить любой член «Свободы», казнить всех членов антиукраинских партий и организаций, не только пророссийских, но и прорумынских, провенгерских, протатарских. Русскоязычная аморфная биомасса живых желудков – это стадо надо ликвидировать где-то на 5-6 миллионов особей.
Výborně, McCaine. Právě tak se exportuje demokracie. A zde je Nulandová se svými 3 drahokami. Jaceňuk, prezentovatelná tvář pravice, Klíčko ze strany Udar a Ťanibok, neonacista, který bude dělat špinavou práci mimo vládu. Ti stejní z náměstí Majdan. Někdy se říká, to je náhoda. Klíčko dostal úplatek v podobě místa starosty města Kyjeva. A podívejme se, kdo je tu znova, aby mu blahopřál k místu starosty. Samozřejmě Viktoria Nulandová. To bylo fantastické. Jen si pomyslete, náměstkyně amerického ministra zahraničních věcí, která cítí potřebu blahopřát právě zvolenému starostovi Kyjeva. Poté hezký polibek Jaceňukovi, stisk ruky s velvyslancem Pajetem a nová vláda nainstalovaná Američany je připravena fungovat pod prezidentem Porošenkem. Samozřejmě pro americkým. V tomto bodě se dává Jaceňuk do díla, aby přivedl Ukrajinu do NATO. Ale odložme na chvíli mezinárodní otázku, připomínám, že se píše rok 2014, a podívejme se, co se stalo uvnitř země po státním převratu. Po vítězství ve volbách Ťanibok a jeho kumpáni začali připravovat pendreky. Explodovala nacifikace Ukrajiny a bezústná nenávist vůči Rusům. V různých ukrajinských městech byly svrženy sochy Lenina. Paramilitantní organizace, jasně inspirované nacistickou ideologií, vyšly z utajení. Nejnápadnější z nich je pravý sektor, který oprášil starou červeno-černou vlajku ukrajinských nacistů. Ve městech se začínají objevovat bataliony milicionářů, které hlídkují ve dne v noci a berou do svých rukou pověření udržovat veřejný pořádek, protože, jak sami říkají, policie se jim dostatečně nezabývá. Со всеми проблемами, которые существуют в нашей стране. Естественно, мы, как патриоты Украины, возложим эти функции на себя. Vzniká i smutně proslulý batalion Azov, paramilitantní organizace, která se jasně inspiruje nacismem. V roce 2014 je ministerstvem vnitra Avakovem přímo začleněna do nacionální ukrajinské stráže. Do ulic se vrací dlouhé pochodňové průvody nacistů stejně jako za dob Hitlera. V čele je nesen portrét Stepana Bandery, zatímco je opěvován jako národní hrdina. Ukrajinským nacistům z druhé světové války se dostává zvláštních obřadů, znovu pohřbení, zatímco jsou oslavováni ukrajinskými vojáky v nacistických uniformách. Ethnic Ukrainian nationalists wore helmets with swastikas and uniforms marked with Third Reich eagles during the service for 16 members of the SS Division Galicia. The ceremony took place in the western Lviv province. Some veterans were present. During a salute over the grave, costumed reenactors used wartime-era rifles to fire a salute as their leader gave commands in German. Ukrajinské děti připomínají zblízka německé Jugendbund, nacistickou mládež za Hitlerových časů. Během demonstrací ukrajinské děti kopou do ruské vlajky. Ve školách se učí, že děti s ruskou přezdívkou nejsou opravdoví Ukrajinci. Musí být izolováni a posláni domů. То ніколи не кличте Марічку Машею. Бо якщо вона Маша, то це форма не наша. Нехай вона їде туди, де ті Маші живуть. Якщо разом хтось Петрика обізвав Петію, це також не український хлопчик. Він мав би звідси забратися або навчитися, як українською мовою правильно називатися. Nejmenší děti jsou vychovávány k tomu, aby říkali povraždíme Rusy a zdravili nacistickým pozdravem. Будеш різати русню? Да. Що ти будеш робити? Русню різати! Я буду різати русню! Я буду різати русню. Pro Rusy na Ukrajině nastávají těžké časy. Poslechněte si program prezidenta Porošenka pro své ruskojazyčné občany. У нас робота буде, у них немає.
нас работа будет, у них нет. У нас пенсии будут, у них нет. У нас поддержка людей, детей и пенсионеров будет, а у них нет. У нас дети пойдут в школы и детские сады, а у них они будут сидеть по подвалам, потому что они ничего не умеют делать. Вот так. Именно tak my vyhrajeme эту войну. A zde je Julie Tymošenková, která se vrátila do ulic poté, co strávila 3 roky za mřížemi za zneužití moci. Poslechněte si humanitární programy, které má na mysli pro svoje ruské spoluobčany. Вместе с их руководителем. Я подниму весь мир, как только смогу, для того, чтобы, просто от этой России не осталось даже выжженного поля. Их расстреливать из атомного оружия. Tohle je atmosféra, která převládala na Ukrajině po státním převratu na náměstí Majdan. V tomto bodě krymští Rusové, kteří představují 98% populace, pochopili, o co jde a snažili se okamžitě odtrhnout od Ukrajiny a vrátit se pod Rusko. Vzpomínáte si? Krym byl vždycky ruský, ale Chruščev ho daroval Ukrajině z důvodů, které nebyly nikdy objasněny. V březnu 2015 obyvatelé Krymu uspořádali referendum, v němž odmítli kyjevskou vládní autoritu po státním převratu a hlasovali pro návrat pod Rusko. Referendum proběhlo mírumilovným způsobem a drtivou většinou zvítězilo ano. 96,77% hlasů bylo odevzdáno ve prospěch návratu pod Rusko. Tahle žena je ze Sevastopole a po referendu říká: праздника воссоединения с нашей истинной родиной России. В принципе, мы никогда от нее и не отходили, и себя также и чувствовали. Tento tah samozřejmě rozběsnil Západ, který obvinil Putina, že uspořádal referendum v Pražsku, aby fakticky anektoval Krym. Ve skutečnosti se stačí podívat na pouliční demonstrace proti pučistické kyjevské vládě, aby bylo jasné, že to byla opravdová vůle krymských obyvatel. Since the beginning of the Russian invasion, this is the day these people have been waiting for. They've just announced that enough people have voted for the referendum to count, and there's no doubt in anyone's mind here that the vote has been for joining Russia. Po referendu se stala šílená věc. Západ kompletně postavil na hlavu vyprávění těchto 2 událostí. To, co bylo jasným pučem v Kyjevě, bylo podáno jako legitimní právo na sebeurčení. A to, co bylo opravdovým výkonem práva na sebeurčení, tedy referendum na Krymu, nebylo Západem uznáno. Poslechněte si Obamu, který v jedné a té samé tiskové konferenci současně dokázal potvrdit právo na sebeurčení občanů Kyjeva a upřít ho krymským obyvatelům. As I told President Putin yesterday, the referendum in Crimea was a clear violation of Ukrainian constitutions and international law, and it will not be recognized by the international community. As I told Prime Minister Yatsenyuk last week, the United States stands with the people of Ukraine and their right to determine their own destiny. Jinými slovy, kyjevští Ukrajinci, protože přicházejí směrem k nám, mají právo na sebeurčení, zatímco krymští Ukrajinci, kteří chtějí jít směrem k Putinovi, toto právo nemají. Pomyslete si, kdyby tato situace bývala byla obrácená, kdyby Rusové zorganizovali puč v Kyjevě za účelem svržení proamerické vlády a nastolení vlády proruské a kdyby potom Krym rozhodl odtrhnout se od Ukrajiny, protože by chtěla vstoupit do NATO. Obama by býval řekl: neuznáváme ilegální státní převrat v Kyjevě, zatímco s potěšením přijímáme vstup Krymu, který tak uplatnil své svaté právo na sebeurčení, do NATO. Býval by klidně převrátil termíny a nikdo z nás by neměl námitek.
Toto je bohužel pokrytectví, do něhož jsme v těchto dnech zabředli. Dovoláváme se určitých hodnot podle toho, jaký nám přinášejí momentální prospěch. V každém případě se krymští Rusové chtěli vrátit pod Rusko, což udělali, a potvrzení, že to bylo správné rozhodnutí, přišlo o pár týdnů později. 2. května během několika demonstrací, které se uskutečnily v Oděse proti kyjevské vládě, přišly do města paramilitantní skupiny nacistických násilníků, aby uštědřili lekci Rusům z Oděsy. Přicházejí do města a vyhrožují policii slovy: pokud nerozeženete demonstrace vy, postaráme se o to my. Poté je policie vyhnána a pochopila, že na ulici pro ně už není místo. Poté, co převzali kontrolu nad městem, nacistické paramilitantní skupiny zamířily směrem ke Kulikovskému poli, kde obyvatelé Oděsy protestovali proti kyjevské vládě. A zde se událo to, co vešlo do historie jako oděský masakr. Demonstranti byli napadeni násilníky z pravého sektoru a byli donuceni se uchýlit dovnitř odborového domu, který stál na tomto náměstí. Budova se však pro ně stala smrtelnou pastí. Demonstranti uvnitř byli obklíčeni, zatímco útočníci házeli molotovovy koktejlové bomby, aby budovu podpálili. Ti, kteří se uchýlili na římsy, aby mohli dýchat, se pro útočníky stali snadným terčem. Jiní byli s nadávkami vyzváni, aby se skočili na zem. A pak, když spadli, byli na místě zabiti. Nakonec kyjevští násilníci vnikli do budovy a povraždili všechny, kdož našli ještě naživu. Existují záběry zuhelnatělých mrtvol všude, které vám však neukážeme. Zuhelnatělých jen napůl, což znamená, že nezahynuli při požáru, nýbrž je někdo potom zapálil. Jiné záběry ukazují těhotnou ženu přivázanou ke stolu a uškrcenou železným drátem. Závěrečná bilance je asi 50 mrtvých mezi civilními obyvateli Oděsy. Den na to nacisté pravého sektoru oslavovali na svých webových stránkách Oděský den jako další okamžik hrdosti v historii národa. I ve východních regionech Luhansk a Doněck, v takzvaném Donbasu, ruská populace neuznává pučistickou vládu a vyhlašuje vlastní referendum s cílem odtrhnout se od Kyjeva a vyhlásit nezávislou republiku. Я хочу поддержать свой народ. Мы против этой банды, мы против фашизма. Я хочу действительно, чтобы это был таможенный союз. Нас не слышит Киев, нас не слышит Евросоюз. Our people want to live quietly and peacefully without the junta who seized power in Kiev, and so that we're not under America and the West. We don't want to be their slaves. We want to be part of Russia. Avšak nestačili ani sečíst hlasy, když z Kyjeva přijeli obrněné vozy. Едут к нам в Мариуполь. Пидорасы, сука. Ля, сколько их, ничего себе. Так, блядь, что там, ящики какие-то, блядь, везут, да? Ракеты, что ли? О, Катюша, блядь, ебаные, сука. Это град, блядь, ебаный. Че град, че Катюша, разница, блядь. А что не собираются, сука, уебки, блядь? I Rusové poslali přes hranici na pomoc donbaské populaci zbraně a vojáky. Avšak proti ukrajinskému bombardování se toho nedalo moc dělat. Pro prezidenta Porošenka nebyl žádný problém bombardovat civilní obyvatelstvo své vlastní země. Стреляли самый центр южных кварталов, где самое большое скопление людей. Пожалуйста, посмотрите, что это. Это была моя квартира.
Я несколько дней назад вывезла детей отсюда, так бы мои дети погибли. Которыми можно выразить все это негодование, весь этот страх, всю эту необъяснимость ситуации. Вот посмотрите, это лицо нашего президента Порошенко. Не нашего, но президента Порошенко. Мои дети до сих пор нет. Будь ты проклят, Порошенко. Жить уже нельзя так. Просто нельзя. Помогите. Кто это может? Помогите нам. Сколько можно? Poté přišli neonacisté z pravého sektoru, kteří se přidali k batalionu Azov, aby provedli etnickou čistku v Donbasu. Ми придушимо антидержавний заколот і відновимо територіальну цілісність нашої батьківщини. Слава Україні! От з кожною оцією тряпкою буде отаке саме. Ми його знищимо, цю заразу. To, co dělají kyjevští neonacisté rusky hovořící populaci, čteme ve zprávě OSN z listopadu 2014, tedy 6 měsíců po zahájení operace. Report říká, přes chabé vyhlášení zastavení palby přetrvává vážné porušování lidských práv v regionech východní Ukrajiny. Pokračuje zabíjení civilních obyvatel, ilegální zatýkání, mučení a jejich mizení na východní Ukrajině. Počet evakuovaných osob roste, přestože 5. září bylo vyhlášeno zastavení palby. Podle Kanceláře pro lidská práva OSN od poloviny dubna do 18. listopadu nejméně 4317 osob bylo zabito a 9921 zraněno v oblasti zasažené konfliktem na východní Ukrajině. Pokračují vážná porušování lidských práv ze strany ozbrojených skupin, která zahrnují mučení, svévolná neohlášená omezování osobní svobody, unáhlené exekuce, nucené práce a sexuální násilí, stejně jako ilegální zábor pozemků a budov. Něco vám to připomíná? Mučení, urychlené exekuce, sexuální násilí? Ti, co dnes obvinují Rusy z těchto zločinů, byli právě ti, kdo se jich sami dopouštěli vůči donbaským Rusům v roce 2014. Ale když tyhle věci dělali Ukrajinci, nikdy jsme o nich neslyšeli mluvit. Kde byli naši Mentana, naši Formíli a naše Palombelli? Spali spánkem spravedlivých. Toto dělali. Komu na tom záleží, pokud pochcípají ruští civilisté? A co se týče obviňování jiných ze svinstev, kterých se dopustili sami, podívejte se na tyhle obrázky. Tohle je ukrajinský voják, který připravuje bomby ke svržení na Donbas. Na projektilech je rusky napsáno všechno nejlepší vašim dětem. A tyhle bomby jsou fotografované před jejich svržení, nikoli po něm. Víme tedy dobře, odkud pocházejí. V Doněcku je speciální hřbitov nazývaný Andělská alej, v němž bylo pohřbeno více než 250 dětí zabitých bombami kyjevských Ukrajinců. Všechny mezi 6 a 9 lety. A toto všechno neskončilo v roce 2014, nýbrž pokračuje dodnes. Ani s příchodem Zelenského se situace donbaských Rusů nezlepšila. V květnu 2019 Zelenský porazil ve volbách Porošenka a stal se prezidentem. Jako první věc slíbil, že ukončí válku v Donbasu. Řekl to jasně ve svém inauguračním projevu v parlamentu. Найперше завдання – припинення вогню на Донбасі. Poté se však o ukončení války už nikdy nemluvilo. Jak to? On je jako prezident i velitelem ozbrojených sil. K tomu, aby byla okamžitě zastavena bombardování, by stačil jeho jediný přímý rozkaz bez prostředníků. Avšak to se nikdy nestalo. Kdo mu v tom podle vás zabránil? Chcete další důkaz, že Zelenský je jen loutka ovládaná zhora? Pro zastavení války by Zelenskému stačilo implementovat Minskou dohodu z roku 2015, která zaváděla zvláštní status pro regiony Donbasu a vytvoření 25-kilometrové nárazníkové zóny mezi ukrajinským územím a teritoriem separatistů. Tento bezpečnostní pás by sám o sobě okamžitě zastavil ostřelování. Avšak Zelenský nikdy nechtěl tyto dohody implementovat. Jak to? Dostáváme se až do února tohoto roku, kdy se mezinárodní krize dostává téměř do bodu, odkud není návratu, a tyto dohody nebyly dosud respektovány.
V tomto okamžiku se Macronovi podařilo přimět jak Putina, tak Zelenského k závazku, že konečně implementují tyto dohody, aby zastavili válku, která byla na spadnutí. Macron to ohlásil na tiskové konferenci v Kyjevě před celým světem 8. února 2022. During these conversations, I've been able to get the very clear and explicit commitment of President Putin and President Zelensky to implement the Minsk agreements. Ale den na to Zelenský ku podivu změnil názor a všechno vzal zpět. Сегодня вечером официальный Киев заявил, что не намерен выполнять Минские соглашения и вести прямые переговоры с Донбассом. Произошло это спустя всего лишь 20 часов после совместной пресс-конференции Макрона и Зеленского, на которой утверждалось, что вот теперь-то Украина точно приступит к реализации договоренностей, от которых в прямом смысле зависит решение вопроса войны и мира. Tohle je muž, který se dnes spojuje se všemi parlamenty světa a stěžuje si na ruskou invazi do své země. Avšak byl to on, kdo definitivně odmítnul minské dohody, přičemž je mohl klidně aplikovat již před 2 měsíci nebo dokonce před 2 lety, kdyby chtěl. Proč to nikdy neudělal? Proč v únoru z večera na ráno změnil názor? Možná proto, že někdo chtěl, aby válka v Donbasu pokračovala, aby Putin neměl další možnosti a byl tak donucen k vojenskému zásahu. Možná. Tohle my nemůžeme s určitostí vědět. Faktem je, že Ukrajina nikdy nerespektovala dohody uzavřené v roce 2015 a válka v Donbasu pokračovala až do okamžiku, kdy se Putin rozhodl k invazi do země. Vraťme se nyní k otázce, která je dalším důvodem, kvůli kterému Putin napadl Ukrajinu. Tedy proto, aby zabránil vstupu Ukrajiny do NATO. Už v roce 2007, po poslední vlně, která přivedla do NATO Lotyšsko, Litevsko, Slovensko, Rumunsko a Bulharsko, Putin na světové konferenci o bezpečnosti prohlásil: NATO umístila své síly první linie na naše hranice. Tato expanze představuje závažnou provokaci, která snižuje vzájemnou úroveň důvěry a my máme právo se ptát, proti komu je tato expanze namířena. Co se stalo s ujištěními, kterých se nám dostalo od našich západních partnerů po rozpuštění Varšavské smlouvy? Na tuto otázku samozřejmě nikdy nikdo neodpověděl, zatímco pokračoval běh cílený k přijetí velkého chybějícího článku Ukrajiny do NATO. A zde je třeba říci jednu věc, protože často slyším, jak televizní komentátoři říkají, že není pravda, že Ukrajina se chystá ke vstupu do NATO a že Putin toho pouze využil jako záminky k její invazi. Pojďme se tedy na celou záležitost podívat zblízka, jak se Ukrajina nechystala ke vstupu do NATO. Vraťme se tedy do roku 2014, kde jsme nechali čerstvě jmenovaného premiéra Jaceňuka po státním převratu uskutečněném Nulandovou. Hned po svém jmenování se Jaceňukovi dostalo blahopřání od Joe Kerryho, amerického ministra zahraničních věcí, amerického velvyslance Payeta a Johna McCaina, obvyklého nahodilého turisty. Poté je Jaceňuk přijat velkými poctami Ban Ki-moonem v OSN, Davidem Cameronem v Anglii, se svým zástupcem Vitaliem Klitschkem byl přijat Merkelovou v Německu a v Evropské unii. Poté odjel do Bílého domu a pospíšil si oznámit světu, na čí straně bude Ukrajina stát. Probably in the nearest future, next week or in 10 days, Ukraine is to sign a political part of association agreement with the European Union, and we want to be very clear that Ukraine is and will be a part of the Western world. Načež Jaceňuk pozval NATO do Kyjeva a žádal otevřeně o pomoc a zbraně na podporu nové vlády. I passed an invitation to the North Atlantic Council to visit Kyiv, and it would be great if you have a meeting in Kyiv. We believe that we need to enhance our cooperation, and we would be grateful if we get some kind of additional support in technical support, humanitarian support, in improving Ukrainian defense and security system on the technical level. So this would help us to stabilize the situation and to maintain peace and stability in the region.
29. srpna 2014 Jaceňuk oznámil, že Ukrajina požádá o vstup do NATO. 21. listopadu vládní koalice oznámila, že NATO je její prioritou. 23. prosince kyjevský parlament ukončuje stav Ukrajiny nezarovnání na stejnou úroveň, nezbytnou podmínku pro zahájení procesu ke vstupu do NATO. V březnu 2015 Porošenko schvaluje multilaterální vojenská cvičení s NATO. Mezi jinými operaci Neohrožený strážce, již se zúčastnilo 2200 vojáků, z nichž 1000 amerických. Operaci Mořský vánek s 1000 amerických vojáků a 500 vojáky NATO a operaci Rychlý trojzubec zahrnující 500 amerických vojáků a 600 vojáků NATO. 11. dubna přijíždí na Ukrajinu první vojenský konvoj NATO, který vyjel z italského města Vicenza na operaci Neohrožený strážce. V dubnu 2016 Biden slíbil Porošenkovi pomoc ve výši $335 milionů na bezpečnost. Tyto prostředky se přidaly k třetí půjčce ve výši $1 miliardy. V červnu 2017 kyjevský parlament Rada hlasuje pro zákon, který znovu označuje vstup do NATO za prioritu zahraniční politiky Ukrajiny. Zákon je podepsán prezidentem sněmovny Andrejem Parubiem, který je spoluzakladatelem neonacistické strany Svoboda spolu s Olehem Ťanybokem. Andrej Parubij, který zde podává ruku naší pokrokářské Lauře Boldrini, byl vyšetřován kvůli oděskému masakru, veřejně velepil Hitlera v televizi, když ho označil za největší osobnost, která kdy praktikovala přímou demokracii. To byl předseda ukrajinského parlamentu za dob Porošenka. Vraťme se nyní k chronologii. Měsíc na to, tedy v červenci 2017, se Porošenko setkal s tajemníkem NATO Stoltenbergem a žádal oficiálně, aby byl zahájen proces přijetí do NATO. V září 2018 Porošenko žádal parlament o pozměnění ústavy takovým způsobem, aby byl usnadněn vstup Ukrajiny do NATO. 7. února 2019 parlament schválil pozměňovací návrhy ústavy a potvrdil zahájení procesu přijetí do Evropské unie a NATO s 334 hlasy pro z celkových 385. 21. února vstupuje oficiálně v platnost změna ústavy, která stanovuje vstup do Evropské unie a NATO. V květnu 2019, jak jsme již řekli, Zelenský zvítězil ve volbách a nastupuje na Porošenkovo místo. Zelenský pokračuje v cestě vytyčené svým předchůdcem. Jakmile byl zvolen, Zelenský odletěl do Bruselu, kde se setkal s tajemníkem NATO Stoltenbergem. V červnu 2020 NATO udělila Ukrajině status partnera se zvýšenou příležitostí. V září 2020 prezident Zelenský schválil novou strategii národní bezpečnosti, která předpokládá vývoj speciálního partnerství s NATO s cílem stát se jeho členem. 24. března 2021 Zelenský podepsal prezidentský dekret k provádění dekretu Bezpečnostní rady národní obrany Ukrajiny o strategii nezaměstnanosti a teritoriální reintegraci dočasně okupovaného území autonomní Krymskou republikou a městem Sevastopol. Strategii nezaměstnanosti a teritoriální reintegrace se rozumí dobít zpět Krym a Sevastopol. V květnu 2021 americký senátor Chris Murphy navštívil Kyjev a setkal se se Zelenským, načež oznámil, že otevřít Ukrajinu procesu přijetí bude příštím logickým krokem směrem do NATO. Měsíc poté, na summitu v Bruselu, vedení NATO znovu potvrzuje rozhodnutí přijaté v roce 2008 na summitu v Bukurešti, že se Ukrajina stane členem aliance s plánem integrace, který bude nezbytnou součástí procesu. 28. června 2021 Ukrajina a NATO spouštějí společné vojenské cvičení v Černém moři. 28. listopadu mezi obviněními a protiobviněními Moskva žádá o právní záruky, že Ukrajina nikdy nevstoupí do NATO. Tyto garance jí samozřejmě nejsou poskytnuty. 30. listopadu Putin oficiálně prohlašuje, jaká je červená linie Rusů, co se týče Ukrajiny. Jakékoliv další rozmístění sil či materiálu NATO na Ukrajině by představovalo červenou linii pro jeho zemi. Putin zdůraznil především svoje obavy o potenciální příchod nadzvukových balistických střel dlouhého doletu, které by mohly zasáhnout Moskvu během 5 minut.
Doufám, že nedojdeme tak daleko, řekl Putin, a že nakonec převážil selský rozum a zodpovědnost vůči vlastním zemím a vůči globální komunitě. 1. prosince 2021 Putin oficiálně žádá záruky, že se NATO nerozšíří na východ, ale USA odpovědí, že pro Ukrajinu jsou dveře stále otevřené. 23. prosince na tiskové konferenci Putin znovu opakuje, že pro ně by další expanze NATO směrem na východ byla nepřijatelná a po XT vysvětluje proč. There is nothing unclear about this. We are not deploying our missiles over at the borders of the US. No. On the other hand, the US is deploying its missiles close to our home on the porch of our house. So, are we demanding something excessive? We're simply asking them not to deploy their attack systems over at our home. What is so unusual or peculiar about that? Avšak Spojené státy americké předstírají, že neslyší. 31. ledna 2022 ruský velvyslanec v OSN veřejně obvinil USA z vyvolávání napětí a válečných provokací, jako by to skutečně bylo jejich tajné přání. Western colleagues are talking about the need for de-escalation. However, first and foremost, they themselves are whipping up tensions and rhetoric and are provoking escalation. The discussions about a threat of war is provocative in and of itself. You are almost calling for this. You want it to happen. You're waiting for it to happen, as if you want to make your words become a reality. USA však pokračují v předstírání, že nechápou. 8. února Putin zjevně tónem člověka, který ztratil trpělivost, vyslal poslední varování západním médiím. Я хочу еще раз все-таки подчеркнуть это. Я говорил, но мне очень бы хотелось, чтобы вы меня услышали все-таки в конце концов. И донесли это до своих читателей, зрителей и пользователей в интернете. Но вы понимаете или нет, что если Украина будет в НАТО и военным путем будет возвращать себе Крым, европейские страны автоматически будут втянуты в военный конфликт с Россией. Победителей не будет. И вы окажетесь втянутыми в этот конфликт помимо своей воли. V tomto bodě Rusko vzneslo poslední oficiální požadavek na Spojené státy americké, aby jí písemně zaručili, že Ukrajina nevstoupí do NATO a že na jejím území nebudou nikdy rozmístěny balistické střely NATO. Odpověď, nebo spíše definitivní políček, přichází přímo od amerického ministra zahraničí Blinkena. NATO's door is open, remains open, and that is our commitment. V tom případě Putinovi nezůstává žádná další možnost. Jediný způsob, jak zabránit Ukrajině vstoupit do NATO a rozmístit raketové střely podél ruských hranic, je vojenská invaze. Přesně tak, jako kdysi pro Kennedyho jediný způsob, jak se vyhnout ruským raketovým střelám 200 kilometrů od pobřeží Floridy, by bylo napadnout Kubu, kdyby bývali Rusové střely nestáhli. Proč by Kennedyho logika měla být ospravedlněna, zatímco ta dnešní Putinova ne? Někdo nám to ještě musí vysvětlit. Kromě toho, to, co Putin žádá již dlouhá léta, neboli aby Ukrajina nevstupovala do NATO, je první věc, kterou byl Zelenský ochoten uznat Putinovi po vypuknutí války. Zelenský vícekrát opakoval, že musí akceptovat, že pro Ukrajinu vstup do NATO nepřichází v úvahu. Musíme se tady zamyslet nad jednou věcí. Pokud by tento ústupek byl udělán hned, kdyby Rusko obdrželo záruky, po nichž volalo až do poloviny února, k této válce by pravděpodobně nikdy nedošlo. Avšak USA kategoricky odmítli tuto záruku dát a udělali to jasně provokačním způsobem. Tedy kdo nakonec chtěl, aby Putin zaútočil na Ukrajinu? Putin nebo Spojené státy americké? A skutečně, jak zvláštní náhoda. Opravdoví vítězové v celé této záležitosti jsou Američané. Ukrajina byla použita jako návnada, Zelenský na ní skočil
A nyní jeho spoluobčané umírají pod bombami. Díky invazi Ukrajiny mohli Američané za A odtrhnout definitivně Rusko od Evropy, na čemž jim velmi záleželo, za B rozpoutat totální rusofobii na západě tím, že udělali z Putina zločince, aby na něj mohli uvalit všechny možné hospodářské sankce, což byla strategie neokonzervativců vytyčená již před 20 lety k tomu, aby srazili Rusko na kolena. Odtrhnout je od Evropy, obklíčit je, provokovat je, dokud nevyvolají jejich reakci, načež je potrestat uvalením hospodářských sankcí. Američané to nazývali win-win, vítězství na všech frontách. Já se zastavím zde. Samozřejmě každý si může udělat svůj názor, ale nyní máte alespoň k dispozici veškerá historická fakta, nejen polovičku, kterou nám vyprávějí naše televize. Na závěr bych chtěl citovat německého kancléře konce 18. století Otto von Bismarcka, který znal Rusy velice dobře. Znám 100 způsobů, jak vylákat ruského medvěda ze svého brlohu, říkal Bismarck, ale neznám ani jeden, který ho donutí se tam vrátit. Nepokoušejte ruského medvěda. Dnes se nacházíme v této situaci. Tak dlouho ho pokoušeli, obkličovali a provokovali, až ruský medvěd vylezl ven ze svého brlohu a teď jsme všichni v nesnázích. A proto všem radím. Dejme se znovu do diskuze o poslední vystřelené raketě, zda přiletěla ze severu či z jihu. Pořizujme detailní záběry zakrvácených plyšových medvídků, mrtvých a zničených domů a pokračujme ve vyprávění o zlém Putinovi, aniž bychom udělali seriózní historickou analýzu. My Italové tyto analýzy děláme vždy až potom, když už je příliš pozdě. Možná až tak za 2 roky, kdy na nás důsledky našich chybných rozhodnutí dopadnou jako bumerang. Až budeme uvnitř nesnesitelné hospodářské krize, tak možná začneme uvažovat. Pomalu, v klidu a vždy ex post. Za 2 roky zde bude další vláda. Ta dnešní už to asi nebude a ta nová řekne, ale opravdu, kdybychom vše dobře zvážili, některým chybám jsme se bývali mohli i vyhnout. Co nám brání udělat tuto analýzu dnes? Nic. Jsme jen líní, protože bychom museli připustit, že i my jsme se dopustili několika velkých chyb. Toť vše. Kvůli hrdosti, kvůli lenosti a také zbabělosti, protože máme strach, že se Američané rozlobí, se odsuzujeme k daleko horší budoucnosti, než kterou bychom všichni mohli mít. Kromě toho, že pokud budeme pokračovat v posílání zbraní na Ukrajinu, s velkou pravděpodobností se ze dne na den můžeme stát my přímým cílem rozšířené války. Šťastnou cestu kolem slunce, by řekl Giulietto Chiesa.